Borovec centrum. Borovec sídliště. Zastávka na znamení. Zastávka na znamení.
na znamení. Stružná náves. Stružná náves. Příští zastávka. Stružná rozcestí. Zastávka na znamení.
Příští zastávka Kvasnost u pošty. Zastávka na znamení. Zastávka na znamení. Na znamení. Antonína Barcelo. Antonína Barcelo. Borovecká. Borovecká. Na Výsluní.
Na výsluní. Na znamení. Zastávka na znamení. Příští zastávka Vybichova. Příští zastávka Pražská. Thank you.
Hlavní nádraží, konečná zastávka. Hlavní nádraží, konečná zastávka, prosíme vystupte. Thank you.